Známý internetový recesista Kazma zašel tentokrát opravdu už příliš daleko. Naše kamera ho přistihla na Václavském náměstí, kde prodával trávu. Čau, prosím tě, co se tady děje? Prosím tě, nic, mi tady... Nastal tady trošku problém, musíme to mluvit. Prodával jsem trávu, kámo. Ty vole, tak já jsem Bčkový moderátor, kámo. Musím nějak přivydělávat. Hele, jestli to vidí Katka tohle, tak mě zabije. Hele, tohle fakt nemůžete odvysílat, kuci. Myslím to jako vážně. Tady vám vracím doklady, Děkuju. totožno proběhla v pořádku. Já vás jenom vyzývám. Zanechte tohle svého jednání, jo. My jsme tady fakt prostě prodávali trávu, tyhle. Prostě To vážnou. Hoši, 2 kila za gram. Ví o těchto aktivitách tvá snoubenka? Jak říkám, neví, důvod, proč to dělám, je ten, že prostě kačka, samozřejmě všichni víme, je finančně náročná, legrácká. Jak vidíš, blesk je všude, kde se něco děje. Mějte se. Ahoj.